Ahoj děti, dnes si vypočítáme stranu 22 nadepsanou B11 a začneme prvním cvičením. Zadání vypadá krátké. Počítej. Jo, ale tohle jsme ještě nikdy nepočítali. No, taky nám to tady Matýsek vysvětluje na velkém pergamenu. No, tak si to takhle zmenšíme. N rovná se 2. Písmeno rovná se číslici. No dobře. A tady mám příklad n plus 8. Aha, já za to n dosadím tu dvojku a potom to takhle vypočítám, protože 2 plus 8 rovná se 10. Jo. Tak ještě jednou tady v příkladu. n rovná se 2, za to n. Dosadím dvojku, 2 plus 8 rovná se 10. Druhý řádek. A rovná se 6. Takže tohle to písmenko A v tom příkladu A plus 2 vlastně šestka. Takže já počítám 6 plus 2 a to se rovná. Výborně, 8. Ještě jeden řádek. B rovná se 3. Takže já za to B, jako kdybych dával tu trojku, takže počítám 3 plus 6 a to se rovná 9. Tak a i tohle B jsou 3. Takže tady počítám 3 minus 2 rovná se 1. Rozumíte? Přerušte video a zkuste to dopočítat. Nebojte, porovnáme si řešení. Tak, druhý, vlastně tenhle ten druhý dlouhý řádek. m rovná se 10. Takže já za m dosadím 10. A mám tady příklad 10 minus 8, to se rovná 2. Tady už si to zkusím pamatovat. M bylo kolik, mám to tady napsané. 10, takže počítám 10 plus 9 rovná se 19. Tak a poslední. Z rovná se 9. Jo, Z rovná se 9. Za z. Dosadím do příkladu z plus 7 a mám z toho příklad 9 plus 7 a to se rovná. Kolik? 16. A teďka tady to se zkusím pamatovat. Je to 9, z minus 9. 9 minus 9 rovná se 0. Máte to taky tak? Tak tady to máme. 9, 1, ano, 2. 19, 16, 0. Tak, zkontrolováno. Výborně. Takové zajímavé příklady. Tak možná, že se s nimi ještě časem setkáme a bude zajímavé, kde budou tyhle ty příklady použité.